Olaf nakoupil vardičky. No, on tam chodil a dělal pičoviny. Já si tam potom dám asi, vole, ke konci dubla, vole, a ty vole, to je prostě kurva seru na to, ty vole! Ty to... Co na to řekneš? Assisting enemy team. Co řekneš tady na tu prohru, vole? Slyšel jsi před chvilkou. Kurva, seru na to. To se lidem na YouTube bude líbit. Ty to máš nahraný, ty to máš nahraný. Ty to máš nahraný, vole. Jo. Šťurák. Kurva, seru na to. Máš. Děláš si ze mě, ty to streamuješ. Ne, ale má to nahraný. Ty jsi šparchán.